No dobrý, tak jo. Kladivo přímo. Bez toho je upletivo. No, protože Vémola chodí, no pono. No tak, tak jako občas jde po hlavě, viděli jsme zápas s Langerem, že jo, ale no já to pustím dál. Ani v Avatarovi by tohle nedokázal nahrát. Jednou rukavici Antilovi. Dobře. Jdeme od toho. Jo. Dobře. A já žiju s tvojí sestrou. No. No a co? Vážení přátelé, vítáme vás u dnešního povídání. Tady zde po mé levici a vítáme hlavně všechny příznivce nových sportů, všechny příznivce MMA bez masky, všechny příznivce tady toho tohoto člověka. Já neznám. Já taky ne. Já jsem nikdy neviděl. Občas ho vidím v zrcadle, ale není to nic významného. Tady po mé levici sedí Dušanovič Kolár, původem z Turkmenistánu. Ale já tě nevídám v zrcadle. No, možná když mě fotíš, ne? Ne. Zrcadlovka. Ne. Ne? A. Ne, nevídám tě zrcadle. Dobře. Jdeme od toho. No, rozhodli jsme se, že při této příležitosti, co se vlastně děje v oktagonu a tak vůbec v MMA, jelikož určitě jistě víte, jo, tamhle, jelikož určitě víte, že vyzval Vémola, ne, Attila Vémolu, potom Pirát Vémolu. Pirát Vémolu nebo Attila Vémolu? Attila Vémolu. Ne, Pirát Vémolu. Ano. Ne, Pirát Attilu. Pirát ne, to je jedno. Ale jestli víte, o co jde, abych to ve zkratkosti nějak jako... Dobře, tak... Dobře, tak to vezmeme od začátku. Od jakého začátku? No, Vek měl zápas Vémolou před spoustu lety, 2012 tuším, kde zešel vítěz Attila. Potom se Dobrý, to si pamatuju, to bylo super. Nedávno se uskutečnila odveta století, kde zvítězil Vémola. Fakt? Ano. A teď Vémola skončil vlastně, že je v důchodu, ale v podstatě v důchodu už není. Protože on to nechal na Attilovi. Attila teda řekl, že chce zápas, tak ať se Vémola vyjádří. Vémola říkal, že se vyjadřovat nebude, protože že to řekl jasně, že pokud chce ten zápas, tak jedině s ním. Já už si vzpomínám, tam byly nějaké rukavice hozeny. Tak a on je vzal, teď myslím Vémola, ne, Vek. A... Ne, ne a pro ty, co neví, teď jakoby... Pro ty, co neví, jo? Neví. Carlos nechal jednu rukavici Novotňákovi, jednu rukavici Attilovi. Aha, tak vidíš, to jsem věděl já. Takže v podstatě si zase Vémola řekl, že teda, že teda to, že budou mít teda... Vémola? Karel? To by taky všichni říkají polívka? No většinou jo. Jo? No. Říkáš někdo Zdeňku? Tak? Nikdo mi neříká Zdeňku, naštěstí. Tak čau Zdeňku. Čau. No, sice máš moji ségru, ale až teď jsme se seznámili v podstatě, že jo. Fakt. No, prostě i takové věci se dějí. No, prostě, aby jsme nekecali jenom blbě, což už se děje, ale tak. Bude teda zápas Carlos Vémola versus Attila Vek. Triologie. Trio. ale předtím si prej chce dát zahřívačku s Pirátem Krištofičem. Rozcvičku Pirát si chce dát rozcvičku s... No takhle. Pirát si chce dát rozcvičku s Carlosem předtím, než bude mít zápas s Attilou. S Attilou asi mít jako zápas nikdy nebude, ne? Když je to jeho trenér, že jo? To jenom kdo by někdo nevěděl. A to řekl Carlos vlastně, že 9x10 by vyhrál a že si dá vlastně rozcvičku vlastně před tímhletím zápasem Attila Vek, Carlos Vémola triologie, ale aby to nedopadlo, protože jak se říká, historie se opakuje. Takže ten zápas s Pirátem byla jenom náhoda. No na to se podíváme teď, jestli to byla náhoda nebo ne.
No tak to pust. No tak. Tady něco uvidíte, jo? Jo. Možná. Uvidíme. Takže. Máš. Se zvukem. Jsem ti říkal, abyste ho komu nepouštěli, aby se to nerozbilo, že jo? Ale. Už to jde. Tak. Takže tady začíná zápas Karol Vemola versus Pirát Krištofič. Tak, v úvodní, vlastně první přestřelka, kdy si bere Pirát Krištofič Vemolu do klinče, to, co se dělo do klasického lejbokserského klinče, znáš? což se dělo v podstatě docela často v tomhle ten zápas. Vlastně Pirát Krištofič si chtěl držet nějak distanc od Karlose a kontrolovat si, aby mu nešel po těch nohou, víš, Dušan. A proč by mu šel po nohou? No, protože Vemola chodí jenom po nohu. Víš? Proč nejde po hlavě? No tak jako občas jde po hlavě, viděli jsme zápas s Langerem, že jo? Ale... No, já to pustím dál. Tak, takže tady zase divoká přestřelka, prostě jako docela divoký to bylo. Divoké. Tak, tady zase pasáž bez ničeho. Počkej, to čeká na něco? Jo, tady je první pokus, v podstatě velice důležitá věc pro Piráta, že ten vlastně v podstatě první pokus dokázal ubránit. Propasováním vlastně, že si ho bral do takového klasického prostě zápasnického klinče. Tady Vémola dobře kolenoval a dával mu tam dobře ze spoda ty zvedáčky. Vždycky, když se rozpojoval, prostě při rozpojení klinče je vždycky dobrý tam prostě něco poslat. To ty znáš, ne? Ty jsi spodá tam zápasem. No jo, tam toho padalo hodně i bez klinčů, i z klinče, ze všeho, takže Pirátům... Já jsem tam nevzviděl těch klinčů. Jo, jako, tak samozřejmě uklece, jo, ale i vždycky, když se to rozpojovalo, tak Pirát prostě dokáže... Jak jsi zmiňoval, že jsem s ním měl zápas, tak ano, Pirát dokáže ten zápas v podstatě zbláznit, jako dát tam v chaos docela. Já musel bych chaos dávat jenom čipu. Ne, tam dává jako spíš demoliční chaos, jako na jednu minci, na jeden tah. Ale myslím, že Pirát jako to dělá cíleně, aby... Nevím vlastně, jestli to dělá jako cíleně, ale prostě... Tak budeme měřit, že to dělá cíleně. Tak, dejme tomu. Tak, tady zase pasáž bez ničeho. Tak, tady jsme mohli vidět krásnou výměnu, tady zase. Skvěle odbráněný takedown, prostě divoký přestřelky z jedné z druhé strany. Vémola tam vůbec ne, špatně boxoval, zase jako něco tam natrefoval, to samý i Pirát. Pirát hodně... Že se začalo hodně? No v tenhle ten zápas, já myslím, že v tomhle zápase zase po tom káočku, co dal vlastně Langerovi, tak začal až zbytečně moc věřit tomu postoji. Měl se víc držet, no prostě věřil tomu, že to zase třeba tam padne, no. Což je logický, když předchozí zápas vyhraješ na KO, tak si potom v tom postoji víc věříš, že? Ale on tam KO padl. Ano, ale ne tak, jak si třeba on představoval, možná Carlos. No. Jdeme dál, nebudeme to nějak jako tady další hezký kolena. Tady si myslím, že v tomhle ten moment, kdy Pirát dokázal vlastně proklinčovat Vémolu, kdy mu vlastně celý ty obě ruce strčil, chytil za ten... Jo. Může nakreslit, ne? Máš trošku? Nemám. Tady já... Jo, no víš. Ty už jsi s tím zapomněl pracovat? Zapomněl. Tak, tadyhle, to jsou to dobře, Vémola drží, nebo kontroluje, jde mě vidět. Kontroluje ty ruce, který on si vlastně Pirát tady propojil i z druhé strany v podstatě. Tak, jak to dám dál, tak ne. Musíš vypnout trošku. Jo, vypnout trošku. Tak, pustíme to dál. Tak, teď vlastně tady přišlo prozření podle mě toho Karlose, co si myslel, že třeba Pirát nebude mít takovou sílu. Pirát má sílu. Má, to vím. Jo, takže... Máš větší sílu? Ježišmarja, tak to je taky o přípravě trošku, ne?
o přípravě momentální jako nastavení do toho zápasu. Tady podle mě byl jako Carlos docela šokovaný, protože ještě jak ho přetlačil, prostě myslím, že tam trošku malinko zamrznul teď v tuto chvíli, nevím. Myslím si to. A tady ho vlastně mám pocit teď se propasovávají. Tak. Tady zase byli připraveni na úder, přesně, na zvedáček, rozpojit, jo, jak jsem říkal, rozpojíš, clinch, hned tam sází. To dával Carlos. No ano, teď to dělal výborně, to dělal vlastně po každý a dělal to jako tohle. Tak, tady už Pirát hrozil i těma háčkama, hodně těma předníma jabama, tou přední rukou prostě na dálku se ho snažil držet. Tady to vidíme další pokus, zase ubraný. Tak, znova ta pasovačka, tentokrát se tam zaklesnou, trošku nadýchají, protože to bylo jako obrovský tempo, jako zblázněný, trošku načerpat nějakou sílu, energii, nadechnout se párkrát, trošku tam se uklidnit v podstatě. Tak, teď zase se chýlí to rozpojení. Tentokrát chtěl vlastně Carlos natlačit jeho, ale Krištofič skvěle prostě dělal ty kručky do těch stran. Tak, tady znova ponoření za pás, pokus. Tady krásně zase. No. No teď takový jak dva berani. Tak zase, jo, zase tady v tuto chvíli Krištofič znova prokázal sílu, prostě přetlačil Carlose, silnýho Carlose, prostě na pletivo, vzal ho znova, jak jsme říkali na začátku, do toho klasického tak boxerského klinče. A myslím, že mu tam i nasází nějaký kolenko, jestli tam padne, co si, ano, jo. Tak teď se ho drží, ano, jo, to myslím, jsou ty poslední závěreční dva jeby. Tady to krásně protáhnutá přední, zadní. Myslím si, že i jedna z nich už docela tak. Tady krásně vracel ten overhand po tom jednom jabu, ale úplně se otevřel. Krištofič vrátil leva, prava. I ta levačka už podle mě ho načla a tou pravou už se krásně prostě do toho opřel tou silou a šel potom k knockoutu a tady už... No, už to nebylo, počkej, já to zkusím ještě vrátit kousek. Ne, tak to je zase málo, moment, ještě. Jo, tady v podstatě bum, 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 ruce dole. Vlastně Carlos chtěl kontrolovat. Krištofič si jenom povolil, myslím, vrátil mu tam levá, pravá a obě trefily. Ta levá už ho podle mě načla a ta pravá přes bradičku. Krásně. No, samozřejmě jako takhle tady v rychlosti. Jak bude probíhat odveda? Myslím si, že to bude probíhat úplně jinak. Jo. A nebo ne? Jo, zase těžký říct. Myslím si, že teď ale si Carlos dá velký pozor, už tam má velký strašák z toho, co se stalo, takže to rozhodně nebude chtít opakovat. A no, bude to prostě, je to MMA, bude to prostě, kdo bude mít lepší den, kdo se líp připravoval, bude rozhodovat podle mě každý detail, protože Pirát není vůbec... Ok, teď jsme viděli to, jak Carlos prohrál, ale poslední zápas, co měl, tak vyhrál na Atilku. Mhm. Ukaž mi to tam. To už bude moc dlouhý video, ne? Ne, kašle na to. Jak moc dlouhý video? Proč? No, protože to nebude bavit. Ale počkej, já ten, jako, to mám komentovat celý další zápas. Ten zápas je tam krátkej, proboha. Ale tak já to nebudu... Kdo by čekal, že vyhraje Carlos? No, já to nebudu stopovat, já to teda... No, tady vlastně... Krás, no, hned to prostě se mu povedlo spojit, chytit, no, tady podle mě i trošku VX ztratil rovnováhu, byl jako s tím těžištěm víc vzadu, myslím, že se tam pokoušel i něco chytit, jako to vypadá, no, že tam chtěl chytit gilotinku, akorát se hned vyklous,
hned se mu vyklous a to byla vlastně první chybička. Tady krásně Vémola hned začal s Grandem Pound, hned ho otravovat, hned ho jako seznámil s realitou v podstatě, protože Beck nebyl 5 let v oktagonu, takže to jako takový probuzení ze sna špatný. V tomhle tom případě, jakože se hned dostaneš dolů a hned tě prostě tečkuje. Ale krásně se mu zvedl, šel na 4, nenabízel mu extra záda, i když on má chycený teďkom pás. Vémola tečkuje ho tam furt od hovotrava těma úderema, chytá vlastně double leg. To se mu nepovedlo, přechytá si na single leg. Teď hop, klasika. Tak, hezky se mu znova dostal na záda. Hned zase tečkuje, krásná práce. Tady krásný přehoz, juristický, takový od Vega. Ale od Patilky krásný. Od Patilky úžasný, akorát se ho nezbavil furt. Ale dokázal se ho přetočit. Jak má zámek, vlastně Carlos na to, aby ho právě... Tak teď tu konce karta obrací, Veg bude chtít. V podstatě chtěl vracet, akorát Vémola se brzo postavil znova. Byl dobře připravený silově na tenhle ten zápas. Tak tady z ústupu Vek začal hezky trefovat. Wow. No, ale furt se spal dopředu. Ruce má teda nebezpečně dole, ale zase se mu to povedlo spojit a napletivo. Velký rozdíl oproti tomu zápase s tím Pirátem. Zase udělal si tam prostor. Teď pravou rukou ho zase bombí jako docela přesně. Nemyslete si nic, jde to hodně cítit. Zase ten single leg. Jo, zase potravuje tou hlavou, víš, toho Vega do té brady. Tak, snažil se tam přichytit něco, ale to se Vega už odtrh, hezky zaklečuje do stran. Zvedáček krásný, další krásně chodí do stran, ustupuje, trefuje Vémolu. Jestli si někdo myslel, jako, že tohle se je hraný, ty vole, tak tyhle to... Fakt bych chtěl. Tak, tady si krásně stlačil jeho hlavu, skoro ho dostal na 4. Znova, zase se mu to podařilo spojit, leze si na ty záda. Je tam... Vémola se ho trošku... Vek se ho pomalu... Tak, to jsem... Teď se snaží vlastně spojit ruce, nebo jako spojit ruce za jeho nohama, aby ho mohl prostě... Tak přesně, jde ještě níž a jde zase na ten single. Zase jde na ten singlek. Hezky ho, snažil se ho podkosit, to se mu nepovedlo. Zpátky, hezky napletivo, zase pracuje úderama. Prostě krásně, jak hodinky, no. Měl to skvěle nabrilovaný. Tady hezky overhook si Vek začal chytat. Takže když to porovnáš, tak v podstatě... Jo, nedělal tam tolik chyb, co prostě s tím... Spirátem. Tak, tam byl podle mě takový zblázněný, mi přišlo tady krásný údery, uklece. Tady ta pravačka nebo levačka, teď jsem ji viděl od toho Vega. Jako dával mu tam údery jako nahulovací, nebylo to zas tak daleko od toho, aby to dopadlo jako ten první zápas. Jako... Tady už docela obavy unavený. No, tady hezky trefil něco Carlos, teď zase na to pletivo. Hezky zase pracuje tou hlavou do soupeře. Jo, tady ty silný údery, to už dával do toho docela mordy. Cítil trošku, že to Vegovi nechutná. Spoluje. No, jako... Tempo jako je neskutečný. Motobou. Tak posledních 30 vteřin. Oh, plaváček promáchnutý. Znova na to pletivo. Zase se snažil dostat dozad. Tady zase. To tomu dělal nejvíc práce prostě jako v tom zápase. Znepříjemňoval mu neskutečně ten tady kladivo přímo. Bez toho je upletivo. Tady hezký koleno zase od Vega. Wow. To taky jako by nebylo příjemný, kdyby padlo. Přes nic. Wow, tady další přestřelka na závěr kola. Bum, bum, bum. Neskutečný. No, ale jeden druhému nic nedávalo. No, to, jako jestli si fakt někdo myslel, že tohle to bylo nahraný, tak je blázen prostě. Tak asi nevidějí
jako stejný zápas jak já, nebo já nevím. Jako... No, nebo viděli ho tím wrestlingu. Nebo se koukali moc jako na americký wrestling, jakože tohle, to nahraný, to by nedokázali ani v Hollywoodu, tyhle. Ani v Avatarovi by tohle nedokázali nahrát, kámo. Ne, tak tady pauza, jako všichni jako hodně vyčerpaní. A tady to myslím už bylo rychlý, že? Tam to bylo, no ale čisto tam. No samozřejmě. Tak. Jo, to jsou ještě ukázky z prvního kola. To si můžeme prohlídnout. Jo, tady takový spíš ztracení rovnováhy, nevím. Pak se snažil chytit rychle nějakou gilkinku z toho. No, jak říkám, tohleto tečkování hodně Vémolovi udělalo spoustu práce. Tady víš, jako hned při každý příležitosti mlátil prostě, co se dalo. Tady krásné přeskros, ten zvedáček. Tady krásný vojenský kolono od Carlose. No, jako... Jakože... Druhý kolo. Kurzy se obrátil. Mm-hmm. Tak zase, co nejrychleji se dostat na tělo, to samozřejmě... Oh, a tady už si Vémola šel posledním tohle. Bom, Vémola takedown, letecký den. Ten byl neskutečný za celý ten pás, za celý ty nohy. Tady už šel prostě Vémola, mě přišlo jako posledním, no. Jakože to už věděl, že vyhraje. Tady přelez přes ten half guard, teda do half guardu, z guardu. Tady už má chycenou vlastně už tu ruku, teď si jenom přecházel, teď už jenom se snažil dostat tu nohu z toho zámkového do sideu vlastně. No a teď už okamžitý konec, to už bylo v podstatě téměř dotažený, pusinka na závěr, téměř dotažený, jako už v tom zámkáru. Z tvého pohledu, když se rovnáš ty dva zápasy, tak ten zápas s Pirátem, Carlos prohrál kvůli tomu, že dělal spoustu chyb, nebo kvůli tomu, že Pirát byl o tolik lepší? Pirát za prvý měl podle mě skvělou silovou přípravu, byl na tom mentálně dobře nastavený, namotivovaný extrémně, chtěl vyhrát, hrozně to chtěl. Vémola si podle mě udělal jako naprostý opak, jakože ho malinko i podcenil, nečekal to, byl zaskočený, nechal se zbláznit v postoji hned, jakože... zbytečně prostě nechal jakoby, no prostě hrál tu jeho hru, což Pirát umí jako tě donutit, abys vlastně dělal to, co chce on. To umí právě i tím zblázněním, jak to z začátku tam do toho vnese ten chaos. Takže spoustu a do toho ještě nějaký ty chyby jako v tom, přímo v tom zápase jedna, druhá, třetí, víš, jakože. No a teď vlastně, když oznámil Octagon na ty dva zápasy, no... Carlos s Pirátem a Carlos s Attilou. Jak si myslíš, že dopadnou? Kdo si myslíš, že porazí Carlos s těch dvou? Pirát nebo Attila? No, nebo ani jeden? Jako takhle. Já osobně si myslím, že záleží, jako takhle bude záležet na tom, jak si to Carlos teďkon, ale teďkon vypadá, že je docela na vlně, na dobrý vlně. Ale aby zase neudělal tu stejnou chybu, jako udělal v roce 2019 a jako udělal s Pirátem nedávno. Myslíš, že Piráta podcenil? Myslím si, že jo. Myslím si, že trošku. OK, takže za tebe? Za mě by to mohl dokázat vyporazit oba, ale nebude to lehký. No a když řekneš, když se tě zeptám, kdo je schopný porazit spíš nebo je větší pravděpodobnost, že porazí Carlose Attila nebo Pirát? Oba mají šanci. Já vím, ale kdo jako víš, má šanci, já nevím. Jako, nevím, Pirát. Tak to se zvolím. Jo. Jako, já, když to vidím, a když vidím vlastně Attilu, Carlose, Piráta, nebo respektive když... Budeš ližet? Tady ještě jo. Když porovnám to, když porovnám ty zápasy, tak mě víc přesvědčil, že by to mohl dokázat právě Pirát, i když zase tam v jeho neprospěch hraje trošku to, že nějaký ztratil trošku tempo na té v úvozovkách
akcičce, Survivor a tak dále. Ale ty, to bude v 93. 93. A oni šli 84. Ne, oni šli s Attilou šli 89. Catchweight. A s Pirátem? Taky? Ne, s Pirátem šli Catchweight. Jo, ty jsi řekl s Attilou. A s Attilou šli v 93. No, v C o titul. Jo. No. A teď to bude vlastně na pět kol s Pirátem o titul. 93. Jo, 93, ale s Pirátem. Yep. No tak tam podle mě má, jako v tomhle tom, v té váze podle mě má větší šanci. Počkej, a je takový velký rozdíl, když jsi říkala? Posledně ho porazil v 88, já nevím, 89. Já cítím každý kilo, ale to je otázka. Ale ne úplně na mě. No, hele, už to bude moc dlouhý, jak dlouho se natáčí. 27 okay. minut, ty vole, to má budeš mít, co dělat, aby se stříhal Dušanoviči? No, všetko. Ale nechcete krátký videa, ale... Ne, ne, tohle bylo třeba, takový něco... Potřebujeme videa, aspoň, aby to trvalo kolik. To bylo něco z aktualit, ještě nějak jako formu ukázat, akorát to nebude vidět. No, nevadí. Příště. Natočíš mi nějaký video. Příště to už bez trika. No, to ne úplně. To až budu v té v koneční fázi diety, jinak si to... ukázat netroufnu. Já si připadáš tlustý. One six pack. One six pack. To si bez toho one pack. Ne, one six pack, pane bože. One pack. Ale tak jo, počkej, se rozloučím. No pardon. Jsem, jo, tady, já furt čumím do toho, ty vole, oni jsou tamhle. Ale tak čus, tohle byl hezký takový pokus o nějaký aktuality, uvidíme, jak to budeme rozvádět dál, lajkujte, komentujte pozitivně. Ne, to, co plánujeme, a tak příště se potkáme. Ve více lidech někde úplně jinde. U něho. V mém gymu, teda u něho. S kamarádem samozřejmě, ne, jenom můj. Pokračuj. V gymu? Ano. Jo. U mě v gymu. Vlastně jo, teď je to Game Over Gym, to se najdete na stránkách a na Instagramu. Vy jste nevěděli, tak je to, v Praze? Nymburk. Nymburk je v Praze? Nymburk je v Nymburce. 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 Tak. Takže děkujem. Určitě zanechte nějaký ohlas a hejteři si dejte... Ne, hejteři, nechte tam taky odkaz, jakože debilní zvuk a co se takového... Nebo že tady sedíme jak dva teplí. Máme málo místa. No a počkej, my nejsme, jakože ne? A... No já ne. Ty jsi ženskou. Jo. Ty, tak asi ne. Jo. A já žiju s tvojí sestrou. No. No a co? Takže se jmenuje Pirát? Samuel. A jak se jmenuje tvůj synovec? Taky Samuel. O co ti jde jako? Mě? No. Mě nejde o nic jako. To je můj syn? Proč se pomenoval stejně jako, že mě jako porazil na body, tak mě to udělal jako na schvál, abych na to celou... To počkej, celý život, ne, já bych na to celý život myslel jako... On se narodil dřív, než tě porazil. No tak máš štěstí. Sláva Bohu. No dobrý, tak jo. Ale, dejte se, to byl dobrý zvuk. Čau. Čau.